Dobrý den, vážení diváci. Jsem ráda, že vás mohu přivítat u dalšího vydání Pozvánky za kulturou. Nejprve všechny srdečně zvu do kostela na nebevzetí Panny Marie. Tachovským posluchačům se již podruhé představí Edita Adlerová spolu s varhaníkem Tomášem Hálou. Ave Maria a nejkrásnější spirituály zazní v doprovodu varhan v pátek 18. října v 18 hodin. Předprodej vstupenek probíhá v infocentru na náměstí. V sobotu 19. října zveme všechny na farmářské trhy. Jako tradičně se budou konat od 9 do 12 hodin. V neděli 20. října zve klub důchodců Tachov na taneční odpoledne do restaurace Bailey's. Začátek je ve 14 hodin. Na své si tento týden přijdou i milovníci filmů. V úterý 22. října v 19.30 mají diváci možnost shlédnout v tachovském kině film Nespoutaný Django. Jižanské drama z období před vypuknutím občanské války je počinem režiséra Quentina Tarantina. A kdo by raději šel do kina na něco méně náročného, tak tomu doporučuji film Babovřesky režiséra Zdeňka Trošky. Filmová komedie plná souher náhod se bude v kině Mže promítat ve středu 23. října v 19.30. Od čtvrtka 10. října máte možnost shlédnout novou výstavu obrazů v Městské galerii na náměstí. Tentokrát autorka Irina Slámová představuje výstavu s názvem Jak plyne čas. Ráda bych ještě upozornila na probíhající předprodej lístků na listopadový koncert Spiritual Quintetu v infocentru na náměstí. Pro tuto chvíli je to ode mne vše. Přeji vám pěkný týden a brzy na viděnou.